Reaction, na Mozartano, takový je to první na tom trojáčku, to 10-3, je to 10-3 nebo 80-ka. Tak žádám Petrek, nebo Ondra Hendrich. A Dan Petrek to tam stáhnu až k té čáře. Takže uvidíme na té první pozici. Čáře tady 154, domácí Adam Sedláček, Ondra Hendrich. Dál Matyáš Škrnáš, také domácí závodní. A pak černý brněnský dres. Lopenka, tam se podíšel, kde pak byl Matyáš Krnáč a ten už dává prostor pro Alena Pětilka na 514, nám rychle, to je Ondra Lux, tak Ondra tam zkouší levou pravou, čeká Strix Hlavinka a opět se podíší. 154 a tam se dá si poslává ústojí, tím pádem na to, tak jde šá rychle Ondra Hendrik, Matyáš Krnáč, Ondra Lux.